Čustá řetá žalud. Aktuálně bych se chtěl jenom ukázat v tomto videu jednu hru, která se hrála včera na Prima Cool Lize. A byla to hra, kterou hráli hráči z týmu Inside Games, kterou pilotoval hráč Jopsat a hráli proti týmu Eklot, který pilotoval zase Maty. A jeden bývalý mistr České republiky. A můžu vám říct, že po tom, co jsme to odkomentovali s Filem, tak tohle je hra, která nám naprosto vyrazila dech. A jsem fakt nadšený, že takovýhle hry vidíme. Zrovna na závěr ruku Havrana, který byl takovej střední. Fakt se těším na Rovinaka a pokud uvidíme aspoň nějaký takovýhle jako naprosto neuvěřitelný partie, tak to bude strašně krásný rok. Užijte si hru a my se uvidíme zase příště. Naprosto perfektní. Tak co nás jako čeká za hru, File, prosím tě, teďka nás čeká ten, jak už jsem zmiňoval, hrozně bláznivý matchup toho Topsy Priesta do Anaconda Mechatundruida. Je něco úplně neuvěřitelného. Je to teda matchup, který nevím, jak moc bude zajímavý. Je to matchup, kde oba dva si hrajou takovej solitér. Prostě každý z nich má nějakou win kondici, kterou chce co nejdřív splnit. Já když jsem se o tom bavil s nějakýma klukama, protože jsem fakt nevěděl, jak tohle to mám ohodnotit, já nejsem hráč ani jednoho z těchto dvou decků, tak většina hráčů mi řekla, že Topsy Priest je rychlejší a že by to, někteří to dokonce ohodnotili slovem free win, takže uvidíme, jestli se tady toho free winu v úvozovkách ujme IG a dokážou to zvlášť rychlejc prostě udělat, než to tady potřebuje udělat ten Anaconda Druid, protože Anaconda Druid je... Prosím tě, Anaconda kvůli tomu, že vytáhneš Anacondu Mechatuna? Chápu to přesně tak, no. Je to v podstatě tady z toho důvodu, že potom nemusíš si nutně šetřit třeba innervaty a vlastně ti to dost často dovolí to udělat o několik kol dřív. A nebo ti to prostě jenom dovolí nějakým jiným způsobem to plnit, nejseš tak moc závislej na některých věcech. No tak uvidíme, jestli to dokáže Jopsat, Norvis, Power a Heki. Složit to kombo, tak teda já se jako fakt přikláním k tomu, že by to mohlo být pro toho Priesta Freeven. Vzhledem k tomu, že vy prostě akorát složíte subjecta vepře a zautočíte, že jo. Ale samozřejmě, jako jsme viděli dneska několikrát, může se fakt stát cokoliv, jo, takže pojďme se poslechnout. Hnedka na úvod se mi hrozně líbí, že Maty si tady uvědomuje, že nechce tradit a že si může dovolit prostě vzít tady klidně jít na jeden život a ten Priest vlastně jediný způsob, jak ho zabije full kombem. Přesně jak říkáš. Takže pak se teda s vámi poslouchat naše hráče, co tady z tohle toho vymyslej. Ta hra bude totiž ještě asi chvilku trvat. To teda. Proč ne? Jako zahraješ jeden draw a... Jeden armor. Armory nejspíš. Radši tohle, dvakrát draw. Dvakrát draw a ten pump nejspíš, jestli nepřijde něco jiného. Souhlas teda s tím druhým drawem? Jo. Jo. Máme spellstone a pump face. Jo, face. Hej, Dead Ringer. A vy Nightmare na tu... Stejně nezabiješ na jednou pak, ne? Zabiješ. Dvakrát dva se ti ťuknou. Ale já bych šel s téma zistery, protože zbavíš se karty, že jo? Jo, zbavíme se karty na prý. Aby když máš, dvakrát právě, no, tak bych chtěl dát. No a pošli to tam. Na dalším kole hodíme Twilight Skull plus draw, že jo, další. Přesně. A budeme doufat, jako zatím nemáme combo piece žádný. Což je za normálního vztahu ideální. No nevadí, na pěti manách. Pak se rychle všechny najednou. Já bych radši už... Já bych radši už tu divinu a toho bora měl třeba. Teda se to ještě dá zvládnout. Ale na ten přelis nehraje, no prostě. Jak jsme se dohodli. Ne, to prostě. To nemá cenu. Znamená, že nám je vždycky vyklíruje. Divina, paráda. Hele, to prostě hrajeme, jo? Jo, hraj to, A prostě... A... Nedávám třeba Pavel Virchil na Pyromancera?
Ne. Ne. To je masnota. Deadringer prostě. Deadringer kdo? Ten Power si chcem kýpnout. Ty by nám teklo radu. Vy jste to chtěli kvůli tomu kombu, že? Ano. Jo, tak to pak dává smysl. Oni na to, teďka na to všecko, jako teďka je víceméně kolo, kdyby nám mohli vlastně dávat přelist, no. A my neoverdrawujeme, takže... No, můžou nám jako když dají na tu, tak overdrawujeme dvě, no. Naturalizou, jasně. Ale to můžou zahrát jenom jednou, ne? Jako jo, jednou, aby měli kombo. Ale to jako, nevím, jestli to chtějí riskovat. Takže tam vidíme, že skutečně hra se přesunula do takového toho pasiánc modu. Kdy tady je to opravdu o tom, kdo se rýzne dřív to kombo. Myslím, že kombo teda se stává u toho prísta z vepře, test subjecta, spousty spelů. Na druhé straně u toho druhé, tak vám stačí bohatě jedna jediná věc a to je prostě rýznout si celý balík. Pak zahrát mechatuna. Tak tady vidíme jednu naturalizu, kterou už potřebovat nebudou a snaží se tady uvrt rovnou. Fajly? Fajl mě slyší. Ty bláho! Tak tohle to je tak dost nechutný. Že mi spadlo to S-ko. Tak teda tohle to je zatraceně nepříjemná situace. Jo, já se omlouvám, že jsem byl na nějakou chvilku ticha, to byla moje chybka tady technická, takže pohodě, viděl jsem zpátky. A jenom k tomu chci dodat, že to fakt byla ta jediná karta, která tuhle hru jako ukončuje totálně. Potom tam byly ještě nějaký možnosti, jakože... Mně teda hrajou takovou hodně light verzi, oni hrajou každý ten combo piece klíčovej jenom jednou. Ale jsem fakt zvědavý, jak se s touhle hrou teďka operou, když najednou... No, dokáže to nějak otočit, že to je třeba Tark Creeper a otočí Tark Creeper, který má 40 životů a vyhrajou to. Teoretická šance tam je, ale myslím si, že tady Eklot tohle prostě nikdy nedovolí. Oni si teďka musí uvědomit, že tahle hra je úplnej free win pro ně. A musí to jenom podržet, se jim nesmí stát. To je jediná šance asi, jak říkáš. Oni teďka určitě koukají na decklist a říkají si, co vlastně se může stát, co se může stát špatně. Oni hrajou jeden Divine Spirit, hrajou dva Tark Reapery a vlastně jako ty Tark Reapery ve chvíli, kdy umřou, tak podle mě se bude klidně tady IG vzdávat. Mám taky ten pocit, no. Jako samozřejmě tady je důležitý právě uvědomit si to, že ano, je to free win, ale zároveň jako není, protože prostě se může stát to, že vás tady dokáže panečnout nějaký minion, který prostě má hodně životů a teďka bych tady řekl, že Heki, Obsat, Norvis a Power se to uvědomují taky a budou se snažit prostě najít nějakou tu situaci, která by jim dokázala tuhle tu hru vyhrát. Přece jenom, on takový test subject, na kterýho pořád kásky ty spely, tak by mohl být teoreticky zdroj toho vinu. Nicméně problém u test subjecta je v tom, že vy ho neotočíte nikdy, protože má nula do útoku. Takže vy potřebujete k subjectovi nějakého dalšího miniona, úplně ideálně něco, co má hodně dozadu, tak aby vám ta play fungovala. A bude vy mám takový pocit, že na to tak koukám, on možná ten... Možná ten Radiant Elemental by k tomu mohl fungovat. Fajle. No vlastně, když se nad tím zamyslíme trochu víc, tak vlastně není pravda, že úplně nutně potřebují toho Tark Reapera. Oni vlastně potřebují jakéhokoliv miniona, který umí útočit, protože to vlastně splní tu funkci toho prasátka s chargem. Budou teda muset trošku improvizovat, že nebudou jich moc udělat víc, protože ostatní už by nečaržovali, ale možná by to mohlo jít zvládnout, pokud přežije jakýkoliv jeden minion, který bude útočit a budou mít v ruce to full combo, tak by to teoreticky šlo. Ale každopádně velká smůla tady a čumník bude hodně chybět. Líbilo se mi na tom, že jsme viděli, jak IG říkali, hele, zahraj tam tu hysterii, máme moc karet, prostě musíme do toho zbavovat. Hráli tam na pátém kole takovou hodně smutnou hysterii a stejně si pro ně ta hand size takhle došla. Tak to je samozřejmě další spálená karta, tentokrát test subject, což je teda zase jedna z těch věcí, která je extrémně smutná. Bagdavid je tady jenom pro ostatní, kteří nechápou, proč třeba se mulliganoval ten quest. Je to kvůli tomu, že ten quest vám nevyhraje tu hru prostě proti Mechatunovi. To, že máte 40 životů je krásný, ale bohužel Mechatun se neptá, kolik máte životů. Ten má prostě zabije. Takže je to zase prostě karta, která je jako fakt hodně plonková. No a my tady teďka vidíme tu ruku IG, která je plná akorát takových
pofidérních kombopísů, který akorát nemají jako nic k sobě, no, takže je velmi jako velikou otázku, jestli tady dokážu něco složit. A nebo to Matej prostě ukončí v pár dalších kolech přes Stampeding do Anakondy, do Mechatuna třeba. Já bych teda chtěl zmínit jednu věc, a to, že v tady tom matchupu vidíme teda Matyho na straně toho druida, ale vidíme především Jobsada na straně Priesta. A Jobsad je jeden z hráčů, nebo jeden možná třeba z jednoho, dvou, tří hráčů, nevím kolik tady reálně v Čechách hraje tenhle ten deck lidí, ale on je fakt známý tím, že s tady tím balíčkem je extrémně dobrý a jestli někdo vymyslí, jakou cestu tady z tohohle vlastně jako najít, tak to bude zrovna on. Věřím, že i takovejhle bláznivý matchup, jako je proti tady tomu Anaconda druidovi, už Chopsat pravděpodobně aspoň jednou v životě hrál, tak třeba ho napadne, jak tady zneužít něco z toho druidova balíčku, nebo jakým způsobem z toho prostě vybruslit. A mají čas, protože vidíme, že ten druid nemá žádnou reakční kartu aktuálně. Vy tady samozřejmě jako nechcete hrát ten roar, protože by se mohlo stát to, že prostě přijdete po karty. A máte tady šahá po tom coinu, že by ho třeba zahráli jen tak, protože si chce uvolnit ruku, což je v pořádku, takže uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě celou hru tady vlastně ten druid hledá jedinou kartu a to je Gadgets and Auctioneer. A zatím jsme neviděli ani jednoho líznutýho, takže tady ten klasický problém podobných balíčků, který prostě pokud se nelíznou toho auctioneera, tak jsou docela v pasti. Kází tady zahraný mechatún. Zajímavý. Tak to se tak chce poslechnout teďka od Matyho vysvětlení. Pak mě to tam dát. To je naturalize, to chce ještě. Mělo by to být v pohodě. No, přes tu Anakondu vyklírujeme, ne? Tarky, protože... No, ale když si dají to... Jo, až vidět Radianta. No, tak když se koukneš do toho deku, tak tak dvě třetiny karet jsou card draw. Já ti říkám, když si nabuffujou Radianta, tak prohrajeme ještě. Když nebudeme mít naturalize. Máme. Takže... Nice. Hit face a hero power. Jenom, nic jiného si musíme dělat. Další kolo, nemůžeme mít nějaký lítly. Máme tu pound, která dává 2 damage, páty jsou vlastně další 2 damage. Když se healne, tak lítle máme, to bychom se museli znovu auctioneer. Skoro jistě, máme prostě třeba, asi nechcem úplně, hele, počkej, nezahrajeme jeden ten štít, ten nepotřebujeme dvakrát, potřebujeme. A jako radši jo, protože ono se toho mnohem víc násobí, chápeš? Akorát, že když tam hodíš dvakrát štít na toho, a my ho vlastně nemusíme hodit na toho subjecta, můžeme ho hodit na Radianta, ok, to je fajn. Jo, jenom tak, jenom Spirit Lash a Psychic Scream. A teďka máme 6 karet a lížeme z toho 3. Lížeme z toho 3, a my tu top si turvic jako nepočítáme. Jednu kartu líznem. Takže, Jobsady, víš, jak už to teda zahrát? Jobsady, můžeš... Ještě čekáme. Chápeš? Jako můžeme ještě čekat, nemusíme úplně čekat. Musíme čekat, musíme, v každém případě. No jako už by to šlo podle mě zahrát, Jobsady. Protože si můžeme líznout třeba 4 karty, že jo? Jeden pár word hodit. Tak chceš ještě vyčkávat? Asi jo, asi můžeme, nás to nepanišuje. Teďka už jo, teďka už bysme nestihli, ale tak řekneme si, že příští kolo to už hraje na jistotu, jo? Heal Psychic zase. Psychic, ale pak už teda musíme zkusit to příští kombo udělat to rychle, ne? Nemusíme, ještě máme spoustu času. Hero Power, já bych zahrál možná jenom Hero Power a potom Psychic až příští. A oni se nebude hrát, ne? Oni budou muset hrát možná Auctioneera, nebo co? A není zase přijde, že čekáme furt na to, že si můžu dát Pyromancera. Ale máme čas, oni mají 12 karet v deku. To je pravda, že jsou daleko k tomu kombu. Nemáme čas, vem si teďka zahrajou Mechatun a potom už nemáme screen prostě. Ok, tak můžeš asi počkat. To oni ještě nehrají ani jednoho auctioneera prostě. Je pravda. Tak normálně mi teda přijde, že jsme aktuálně v takové ty situaci dvou hloupých kástrů, který vůbec nepřečetli, co se aktuálně děje. A vyškolili nás teda oba dva týmy, takže Mechatun na stole do tempa, to jsem jako fakt neočekával, a zároveň teda z druhé strany zamíchaný Mechatun zpátky do balíku.
Kdy teda vypadá to, že oba dva týmy si spočítali, že je tady zabije nabuffovaný elementál. Což je teda docela dobrý, jako bych řekl, development týhletý hry. No a teda aktuálně jsem to pochopil správně. Tak si šetří tým Inside Games ten poslední screen, který mají na ruce, na něco. A potom asi nalíčuju zbytek balíku, tak prostě zahraju to kombo a vyhraju. Wow. Já bych své pocity z té hry asi nepopsal líp, no jako týmy nám tady ukázali, že prostě vědějí přesně, co tyhle balíčky umějí a neumějí. A hlavně, že si uvědomují přesně slabiny svých soupeřů. A my bychom to tady pravděpodobně vůbec nezvládli. Mechatun tady zahranej byl hrozně zajímavý. Důvod teda byl jasný samozřejmě, že ten Topsy Priest nehraje žádnou přímou odpověď na tady tuhle kartu. V podstatě není možný 10-10 zabít a jediný, co je možný, tak je dát na ní Psychic Scream. Na druhé straně teďka je hrozně zajímavý, jako jakým způsobem vlastně chtějí vyhrát s tím Priestem, protože jaký je teda vlastně plán? Udělat dva Radiant Elementály, které mají nekonečně životů? Které mají prostě 2000 životů a oni jim zabijou jenom jednoho, protože mají jenom jednu realizu, no. Mm-hmm. To je prostě úplně neuvěřitelný, jako to se tady fakt dostáváme do takových těch šachových partií, který bych teda normálně jako neočekával, ale jako vidíme, že to jde. No a teda teďko začínají cyklit ten balík. Mě teda mega zajímá aktuálně, jak dopadne tohoto cyklení, protože jestli teda koukají do decklistů, tak zmiňovali, že ještě neviděli jediného aukcionáře, takže vlastně Maty má v balíku dva aukcionáře ještě. A pokud se jim podaří toho jednoho z nich líznout, tak možná, že už třeba v dalším kole budou bez balíku. Takže je otázkou, kdy tady IG spustí to kombo. No současně největší problém pro Eklot bude ne to, že by si nemohli líznout ten zbytek balíčku, ale oni si pak nebudou umět zabít ty aukcionáře. Ty aukcionáři tam nakonec budou jako hrozný problém, že jsou to vlastně 4-4, na který už jako oni tady byli nuceni dát si Moonfire do vlastních minionů, byli tady nuceni nějakým způsobem použít toho Pyromancera a tady se zase dějou věci, oni tohle musí řešit, no. No, takže to je ráž, prostě barskin do tradování, takže oni vlastně se zbavili jedný, ne Victory kondice, ale jednoho miniona. No a já toto bych tam, já nechám Inside Games, ať teda tohle tu hru přečtu, protože mě fakt zajímá, jak to dopadne. Tak, let's go. Pouštím let's tam kluky. Let's go. Je ten scénář je asi docela jasný, no. A myslíš, že se chcem když tak léčit tím lešem, nebo ne? Okay. Ještě neudrujeme. Abych ten leš trovnul potom. Sleduju tu animaci, ty jo. Ne, no. To Jepson zvládnul. Dával jsi ten leš, nebo ne? Nemůžu nás zabít, jo? Nemůžu. Můžu dát na to mají 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nemůžu nás zabít. 13 nebo 14 mají. S druhou pancí, Hero Powerou a Naturalizou, která dává 1, 2, 3. Okay. Je to vypadá dobře celkem, ne? Tak se soustředíte na další kolo tím pádem. Jo, teď už mlčte, vole. To je jasný vždycky. Jo. A podle mě všechny damage, co máme, musíme jít do toho druhého. Máme 8.
Zleva, no. Já vůbec nevím, tohle jsem v prdele. Tak dát prostě všechny damage do toho miniona, nebo? No zkus to, třeba to nemá, já nevím, kolik mají. Jako já nevím zase, když to nedáme do něj, tak nemáme další kolítlo. No, stejně, jestli to mají, tak to ten lítlo. A to teda uděláme, jak říká. Ale nevím, to... No, to je pravda, to já nevím. Tak záleží, co jim popadá za ty spely z toho. Aby jsme měli další kolídla, a teď nevím, co oni mají na ruce, jestli jsme spálili topsy nebo ne. Když jsme spálili topsy, tak to je vyřešený. No jedno topsy mají, že jo? Oni nehráli topsy? Ne, to jedno si nechali. Co myslím? A 2.64? Je to? Já myslím, že to máme. Já myslím, že to je, že to tam je. Vole, hoši, dobrá práce. Ty vole, poctivá příprava, prosím. Vole, poctivá příprava. Tohle bych asi nevybranil, chlapci. Jobsade, good job. Slíčko, Jobsade. Jobsad OP. Yes. Dámy a pánové. Já bych vám hrozně rád řekl, že v Čechách máme novýho krále. A je to Jobsad, který nám ukázal, jak se hraje Priest. A tohle mi teda přijde jako největší překvapení celého dnešního jako eventu. Tohle fakt nevidíme na každý akci. Wow. Tohle jako... podle mě byla třeba jedna z nejlepších her, co jsem v životě viděl v Hearthstone. A... jako třeba top 3 určitě. Jako dokážu pochopit, že nějaká hra překvapí mě, ale že to překvapí Fileyho. Tak to teda musí být už sakra hra, takže to bylo naprosto crazy. Ještě tak to poslední kolo, jak byli one off s tím druidem, ano. Prostě one off, oni to měli spočítaný ještě s tím priestem, nezahráli ani ten spirit lash, protože věděli přesně, že to může být maximálně one off. Já zírám úplně, neuvěřitelný. Až se bude teď, až se bude někdo myslet, že Hearthstone je o RNG, tak mu prosím vás spustit tuhletu hru. A pak se s vámi zeptejte, když tady máte 8 lidí na Discordu proti sobě dohromady, 2 kástry a 500 lidí na streamu. A jenom jeden z nich dokázal spočítat, jak ta hra, jak ta hra fakt skončí. To je ty bláho. Hele, já jsem normálně z toho úplně hotovej. Já půjdu zase vrátit titul. Jako fakt jsem si říkal, že to nemůžu vyhrát prostě nikdy tuhle tu hru. A pak mi to prostě stejně zvládlo.